Hackathonbo je dobré použít nějak ze staré krabice, ať už je to odmražené pici, z cornflakeů, lupínku. Lepenka je pro Taketongbo příliš těžká a pak ty letové vlastnosti jsou výrazně horší než při použití nějakého takovéhohle papíru z krabice. Samozřejmě dá se použít i nějaký tlustší, pevnější papír, třeba z gramáží 250 a víc. Na začátek si musíme udělat nějaké v podstatě křídlo jako vrtulníčku. Připravit si špejly. Špejle může mít nějakých 16 cm v závislosti na velikosti ruky, dlaně. Protože když si vezmete to Taketongbo, tak abyste ho mohli mít pohodlně v ruce. To znamená nemít to takhle, ale opravdu tak, aby se vám to dobře roztočilo. Samozřejmě můžete vyzkoušet kratší. Mám nažaveno. Takže doprostřed té naší vrtulky vrtulníkové kapnout lepidlo, umístit a snažit se, aby bylo co nejrovněji. To znamená ani takhle, ale opravdu kolmo dolů, tedy svisle. Asi jako směr gravitační síly Země, která taky působí směr svisle dolů, směrem do středu Země. Když budete si zkracovat špejly, tak samozřejmě dá se nožem, dá se ulomit. Pokud to chcete mít nějaké rozumné, tak vezmete ocelové nůžky, samozřejmě ideálně dřív než. A uděláte si, tlačíte a točíte a uděláte si takový zářez. Takhle se ostatně i pak lámou, nebo spíš řežou, lámou skleněné tyčinky v chemické laboratoři. Jakmile tam máte zářez, vezmete palci a tlačíte prsty proti sobě. Palce dopředu, ukazováčky k sobě. A ulomí se vám to docela rozumně. Takže toto je kratší Taketongbo, méně než 16 cm, tady mám těch 16 cm. A pak už jenom záleží na vašem zkoumání, co vy koumáte, že poletí lépe, jaký druh papíru, jak velká vrtulka, jak dlouhá špejle. To všechno jenom, pokud máte a čas, chuť, objevujte, zkoumejte.